Díky. Šťastnou cestu. Jako je to dost drsný, ale... Víc než Zlín nenávidím Spartu. Mám 88 rok. Ševců je tady dost málo. Nazdar, čau, vyrážím na fotbal, jsem v Uherském Hradišti, Slovácko dneska hostí Zlín a to je místní regionální derby. Fakt se nemají rádi, podle toho, co mi v týdnu posílají za zprávy různý ty dva tábory, tak jsem na tu vyhecovanou atmosféru fakt zvědavý. A taky se dost těším na zápas, Svědík proti Vrbovi, Mládí, třeba Tom Slončík proti Milánkovi Petrželovi. Fakt se na to těším. Doufám, že bude plný barák. Mám to tady na Jižní Moravě moc rád. Hele, a taky vám chci moc poděkovat, že mě podporujete, že mi posíláte občas nějaký peníz na naftu. Hned se jede na ten fotbal jinak. A líp, že jo. Můžete si koupit moje nový trička, který jsem nechal udělat. Napište si o ně tady na ten mail. Taky vám rozhodně doporučím. Odebírejte můj... byli policajti. Odebírejte ten můj YouTube kanál, aby vám nějaký další moje video neuniklo. Jsem v Uherském Hradišti, dneska Slovácko hraje regionální derby se Zlínem. Zaparkovat se dá tady kousek od staďáku, je tady velký park, je tady pár parkovišť. Jsem tu hodinu před zápasem, zaparkovat se dalo v pohodě a zadarmiko. Hned tady na mě kluk vybalil heslo, tady je výherce soutěže, jak bylo to heslo, prosím tě? Albánii sekneme 3-0, všichni do jeden. Jo, hele, z fanshopu Bayernu, z Allianz Areny, jsem tam koupil odznáčky, teďka nový, super. Před touhletou sezónou, tak jsou tvoje. Super, děkuju moc. Díky. Díky. A pade ještě. 450. A já si koupil klíčenku. Kolik to dopadne? Tak já doufám, že tak aspoň 2-1 nebo vyhrajeme určitě. Tak dneska ten Zlíneček rozbijeme 5-0 a Kali hat-trick. Hele, a ta rivalita je ale hodně velká, co? Je, ale spíš teďka mezi mladýma, ale jako je to dost drsný, ale tak to má být. Rivalita je veliká, ale to asi dáme, jakoby. Já teda logicky ještě ne, víc než Zlín nenávidím Spartu, ale jako tady v rámci té rivality nesnáším taky, takže... Atmosféra dobrá bude. Já si doufám, že určitě jo. Co jsem se díval na stupenky, tak vypadá, že vyprodáno nebude, ale měl by docela dost lidí. Počítám tak 6,5, třeba 7 tisíc by mělo být. Pecka, těším se moc. Byli jste na výjezdě? Já jsem byl úplně na všech. Na všech? A já budu vždycky na všech. Hezky. A já se těším hlavně do Baku, ale tam nás to zatím nezaválo, takže jako... Do Baku, proč do Baku? Já strašně rád jezdím tam, kde nikdo nechce. A jak jdou kšefty? Jo, dneska dobrý, dneska je to docela pohyb, takže lidi přijďte a přijďte si něco koupit. A tak. Slovácká dítěna se to tady jmenuje. Za tou tribunou, za bránou je tady vlastně veliká hospoda. Skvělý. Mám tady Láďu, který se tady stará o občerstvení. Co tady frčí nejvíc, co si mám dát? Nejvíc frčí klobásky a cigára taky. Jsou domácí slovácké, takže jsou výborné. Domácí slovácké. A to mám rád na těch stajácích, aby to bylo z těch místních zdrojů, že jo? Jaký máme pivko? Radegast. To je taky kousek. A co Zlín? Jak máš rád Zlín, jak to dopadne? Tak derby je nejvíc vypjaté, takže doufám, že vyhraju domácí a vyhrajeme. Kolik? 2-0. Dal jsem si grilovaný cigáro. Naprosto boží. Fakt boží. Dneska tady poprvé hraje i DJ pro fanoušky. To je dobrý. Čtvrt hodinky do začátku. Pět minut do začátku zápasu, jinak tady byla připravená taková fanzóna, tady v té slovácké dědině, už se to tady vylinilo, jde se na fotbal, ale hrál tady dneska poprvé DJ, před fančopem je autogramiáda, takže se tady pro ty fanoušky něco děje, mají tady program, paráda. Bigbeatová hymna, jde se na to. 75 tisíc obyvatel má Zlín, 25 tisíc obyvatel Uherské Hradiště. Derby.
Parádně to tady pumpuje. Skvělej Rámus! Minuta, fotbal nahoru dolů, ze strany na stranu, paráda, paráda, líbí se mi to zatím dost. Tenhle souboj, na ten jsem zvědavý, na tyhle ty dva hráče, Milan Petržela 40 let a Tom Slončík 18. Hrajou tady na sebe, na téhle tý straně po touhle tribunou. Jak se jí to zatím líbí? 19. minuta, 0-0? Zatím dobrý. Začínali jsme hodně velkým tlakem. Proti tomu Zlínu doufám, že brzo dáme vedoucího góla, to by bylo jako hodně důležité. Atmosféra výborná, teda jako hlavně z naší strany. Překvapuje mě, že Ševců je tady dost málo, jim přijde, na to, že je to derby. A tipuju naši výhru minimálně 2-0. Ale čím víc gólů jim dáme, tak tím líp. Tak teď se dělou věci jako skvělý choreo v kotli Slovácka na hřišti Šance. Krásný roznos těch piv po tribunách. Atmosféra, to slyšíte sami, je naprosto luxusní, skvělá. Ještě je zajímavé na tom stadionu, co jsem si vyslech, že není úplně dokončený podle plánu, měly být plný i ty rohy, které jsou teďka prázdný a profukuje tam, jakoby. Tak to měly být uzavřený. To je škoda, třeba se toho tady někdy ještě dočkají, nevím. Je tady poločas, je tady taky pěkný vedro, tak jsem se oplák na hajzlíku, ale holky choděj, po tribunách doplňují ty kutiny, líbí se mi to. Takže se ti to líbí, poločas 0-0 zatím? No jako do 16 jsme lepší, ale zatím to nic moc, no, Zlíňáci koušou, ale tak snad druhý poločas už to bude lepší, no. Atmoška dobrá, ale chce to ty golíky, no, chybí to tomu, zatím to vypadá na remízu a to se mi moc nezdál. Fotbal super? Hele, docela dobrý, gól nepad teda žádnej, ale je to pěkný, atmoška nadstandard fakt, skvělý v oba kotle, jedou naplno, jen ty góly tomu chybí. Mohlo možná přijít trošku víc lidí, ne ještě, je krásně. Tady to je dlouhodobý problém, no, jo? Ono nikdy není plno, z nějakou taky nedalo zrovna, nevíš teda, ale to už je klasika. Střely na bránu 0-3. A dobré, vole. Střely na bránu 0-3,
Jsi pro Zlín, jo? Jo, no. A takový šmudli doprostřed, vole. Jak to dopadne? 2-0 vyhrájem. Góly v jaký minutě? A kdo je dá? Petr Žela v 57. Vechyta 72. Teďka akorát začal druhý poločas. V tom prvním kotel Slovácka vytáhl parádní choreo, ještě pyro, super. Škoda, že na tenhle ten zápas nebylo dovoleno zlínskému kotli sem vpustit žádný, pro nic sem prostě žádný to choreo je. Ne, škoda teda na derby. Podle sáskovek je favorit jasný, 1,45 Slovácko, 7 něco Zlín. Zatím to tak nevypadá na hřišti úplně. 6325 diváků, děkujeme za podporu a za skvělou atmosféru. A mezi diváky vítáme také... 6325 diváků, to si myslím, že je docela slušná návštěva. I když to samozřejmě může být vždycky vyprodaný, viď? To bych chtěl na derby, ale ne. Návštěva je skvělá a atmosféra ještě lepší, fakt. Oba dva kotle si to maximálně užívají, Zlíňanci tam taky furt řádějí. Sedmdesátá minuta, Zlín úplně zales teda, nechodí za půlku, má nebezpečný breaky, to teda jo. Držení míče skoro 60-40 pro Slovácko. Gól zatím ne a ne, neviděli jsme ho tady. Slovácko dal góla, čtvrt hodiny před koncem vede 1-0 a tady se slaví, skvělý chorály, tady to dneska bude jazda. Jak tam přišel ten Kim, ten je teda výborný, za to Slovácko hraje. Tak ten to hodně rozejbal, super, super hráč, co jdu dal. Dáváme, tak je to výborné pro zatím. Jo, 1-0. No. Jo, líbí se vám to? Líbí. Já nevím, něco za to nelubí. Ne, protože... No, nelubí se ani to, jedným slovem. Ano. Vy jste jela i ven, jsem koukal, že jo, teďka? Jako no. I na výjezdy? No. Hezky. Máte permanentku? Pardubicích, no. Víte, jak dlouho? No, já? Od roku 2003. Hezky. To tady se začalo na Hradišském stadioně hrát. Hezky, pěkně. A vy fandíte v kotli tam, že jo? Kousek od kotla, já jsem vás viděl. No. Hezky. To je panečku faninka. No, to je. Tak děkujeme, ať se daří, ať zdravíčko slouží, ať to pěkně fandí. Doufám, že no, mám 88 roku. 88 roku. Hezky, tak to nevypadá. Chill, bez střed.
Atmosféra byla dneska hodně dobrá. Nebylo to, nebyl plný barák, ale aj tak ty lidi byli hluční. 6,5 tisíce dobrý, ne? Jo. Libruny se jakž tak zapojovali. Myslel jsem, že se budou zapojovat víc, ale aj tak dobrá. Dneska výborné, přišlo hodně lidí. Mohli jsme víc útočit, když jsi šel na bránu. Vládli to Slovácko zatím dobře, doufám, že už ty minutu dvě nedostal Reka gol. Ale jinak dobrá. Počkej. Hele. Eva Jů. Málem 2-0. A nejlepší hráč zápasu podle tebe dneska? Dneska Mára Havlík dal góla, ve středu pole hrál dneska dobře, jsou tam ty balóny opražené a dneska dobrý výkon celkově od Slovácka. Funguje, já si myslím, že tady skvěle funguje to propojení fanouci a svůj klub. Tady opravdu ty fanouci chodí a ten klub milujou. Tady to prostě žije fotbalem. Slovácko, Uherské Hradiště, gratuluju k vítězství v derby. Mimochodem ze Zlína teda skvělý kotel, skvělý počet taky. Starali se tady o taky skvělou atmosféru. Hele, mně se to líbilo. Krásně bylo. Mně se to líbilo moc. Choďte na fotbal. Jak se vám líbilo derby? Tak mně se to líbilo, bylo to celkem vyrovnané, měli jsme o ní šanci, ale bohužel. Bohužel, takže vy jste ze Zlína? Ano. A ta rivalita teda, ta je ohromná, co jsem tak vyslech na tom stadionu. Atmosféra dobrá, no, akorát góla zmrdli. Jak se vám líbila hra Zlína? Špatná obrana. Šťastnou cestu. Jo. Čau. Tak to bylo derby dvou ohromně velkých rivalů. Slovácko a Zlín. Atmoška naprosto perfektní. Fakt jako nadprůměrná. I nadprůměrná vlastně návštěva ligová. Na hřišti to mohla být větší paráda. Tam se toho mohlo dít víc teda. Hrozný vedro zase tady je vždycky o 3 stupně víc než ve zbytku republiky. Ale je tady krásný staďák. Lidi sem choděj. Jsou nějak tak spjatý s tím klubem. Fakt tady tím fotbalem žijou. Tady je to dobrý prostě na tom Slováčku, čověče. Jak dopadne Slovácko v tabulce, kdybyste si měla tipnout? Budou čtvrtý, třetí? Já neráda tipuju, ale já si myslím, že aspoň to čtvrté místo uhraju. Ale jsem rád, že jste to dokoukali až sem. Budu rád, když budete odebírat můj kanál, můžete mě podpořit, třeba mi přispět na naftu, ať se mi líp jede. A nebo odebírat můj bonusový obsah na Hero Hero za 5 euro měsíčně. Vítám tě u letního special videa, který jsem nazval Skotle Fuck Ups. Ty videa se budou věnovat kauzám, tragédiím, různým kriminálním případům, prostě fuck upům. Z ničeho nic to vypuklo a nešlo to zastavit. Nebylo to vysloveně hr a vše rozsekat, ale prostě se řádilo. Taky si můžete koupit nějaký moje nový trička, který jsem udělal. A hlavně doporučuji, sledujte mi na Instagramu, tam si s váma píšu, zjistíte, kam jedu a tak. Můžete hrát právě tu soutěž, já tam dám vždycky heslo a indicie, kam o víkendu jedu a kdo mě první tam najde, řekne mi to heslo, tak může něco vyhrát. Dneska kluk vyhrál drezíky z oficiálního fanshopu Bayernu Mnichov. Tak jo, a myslím si, že můžu i prozradit, že mě můžete potkat v Edenu na reprezentaci. Těším se, jak porazíme Albánii a uděláme naší reprezentaci pořádný kotel, aby jsme mohli jet všichni fandit na Euro do Německa. Já teďka už mažu rychle z Uherského Hradiště. Mám dojezd v 17.51, za 34 km mě čeká další ligový zápas. Vlog najdete z toho zápasu snad taky někdy na YouTube. Vůbec nevím, co mě tam čeká, těším se na to moc.